Nové kamery a termokamery hlídají elektrobusy v dopravním podniku města Hradce Králové. Tím, že jsme největším provozovatelem elektrobusů v rámci celé České republiky a jsme ty inovátory, tak jsme se zamysleli nad tím, když ať ve Francii, Německu nebo i v České republice došlo k nějakému zahoření autobusu, došlo to právě při nabíjení, tak abychom neohrozili celý náš areál, naše autobusy, nabíjecí místa, tak jsme připravili termokamery, které hlídají a předem informují o tom, že někde přichází ke zvýšení teploty a možnému riziku zahoření autobusu, po případě celého areálu. Systém se skládá z 30 termokamer zejména, který neustále dohlíží na odstavený elektrobusy připojený na nabíjecí stanici. V případě vyhlášení poplachu se rozjezdí alarm a vizuální ještě signalizace. Informace se dostane i na ohlašovací pult, který je na vrátnici dopravního podniku. Další informace se dostane na dispečerské pracoviště a vybraným zaměstnancům na mobilní zařízení.